Sponzory jezdeckého magazínu EquiTV jsou jezdecké potřeby Bukefalos, krmiva Energis, kosmetika pro koně Farnam, Geloren výživa kloubů, krmiva Nutrihorse, březnový jezdecký festival v Královicích u Slaného a weby Jezdecká inzerce a Jezdci.cz. Sponzorem pořadu je Czech Equestrian Team, pořadatel gala show světového parkouru. Poslední únorový jezdecký magazín EquiTV se vrací k mimořádně rušnému víkendu, ze kterého vám nabídneme hned tři reportáže. V Královicích u Slaného pokračoval zimní jezdecký pohár České jezdecké federace v parkourovém skákání. Zajímavou podívanou nabídl také jarní předvýběr mladých řepců k plemenitbě v rámci plemené knihy českého teplokrevníka v Olomouci. A v pražském Národním domě na Vinohradech byl v rámci galavečera českého turfu slavnostně vyhlášen kůň roku 2018. To všechno, včetně ohlasů přímých aktérů, vám nabídneme v příštích 15 minutách. Druhé kolo zimního jezdeckého poháru České jezdecké federace v parkourovém skákání hostili v neděli 24. února Královice u Slaného. Početné publikum vytvořilo výbornou kulisu pro všechny účastníky tří seriálových tour. Soutěži bodované v rámci Tury pro pony si pro pomyslný bronz dojela vítězka úvodního mítinku Klára Hlaváčková v sedle Sema, která nechybovala v základním kole ani v rozeskakování. Dvě nuly a rozhodující čas v hodnotě 23,62 sekundy si na druhé příčce výsledkové listiny zapsala Anna Aptová s poníkem Nantanem BB. Jen o jednu desetinu rychlejší byla v rozeskakování Karolína Prušáková na Sabině a dojela si tak pro vítězství a nejvyšší počet pohárových bodů. Celý parkour byl trošku náročný, protože ona je trošku silová, takže jsem ji tam musela hodně držet, aby to třeba neudělala chybu z rychlosti. Karolína Prušáková se tak dostala na první místo žebříčku Pony Tury, které sdílí s Klárou Hlaváčkovou. Obě mají 38 bodů. Třetí příčka patří s 35 body Ani Aptové. Parkour s překážkami do 115 cm čekal na účastníky Malé Tury. Soutěž se jela na čas a kdo chtěl pomýšlet na pozici v nejlepší pětce, musel zajet čistě a vejít se s dosaženým časem do 55 sekund. Pátá Linda Hošková v sedle oldenburského valacha Eliota projela cílem s nulou a v čase 54,61 sekundy. Výrazně rychleji, v čase lehce přes 51 sekund, procvála kurzem soutěže dvojice Jan Bardon a Hylia MM. To stačilo na čtvrté místo. O 700 kratší čas stačil na zdolání trasy Darině Hochmanové, která sedlala Chiquitu LS. Na překážkách nechybovala a skončila třetí. Druhou příčku zaznamenal Jan Štětina v sedle holandského hřebce Gilorda S. Nejlépe se s jednohvězdovým Elkem popasovala Tereza Veselá, která s mladou sedmiletou Klisnou Histaní absolvovala rychlou i čistou jízdu a vybojovala nejvyšší bodový příděl do žebříčku Malé Tury. Tereza Veselá vládne celkovému pořadí malé série v rámci zimního jezdeckého poháru. Na Hradišku druhé místo, dnes v Chalovicích vítězství. Kde to bylo těžší? Těžší bylo asi Hradiško tím, že to byly první závody. Teď už Kobela byla okoukaná, takže pro nás v celku jednoduchá soutěž. Z 39 body se dostala do čela průběžného pořadí. Na druhou Jaroslavu Špurkovou má náskok 12 bodů. Třetí místo patří Ondřejovi Pospíšilovi, který má 24 bodů. Velká túra byla podle pravidel vypsána z finále pro 10 nejúspěšnějších dvojic z základního kola. Překážky dosahovaly výšky do 125 cm a třetina velmi kvalitního startovního pole se s nimi popasovala bez zaváhání. V rozhodující části tak kompletní desítka finalistů začínala od nuly. Ondřej Pospíšil s Kalmem inkasoval v druhé jízdě 6 trestných bodů a pořadí nejlepších 10 dvojic uzavřel. Jedno schození zaznamenal Dušan Simovsky na Valachovi Zero Waste. Jeho dosažený čas v druhé jízdě měl hodnotu 42,11 sekundy, což stačilo na devátou příčku. Osmé místo brala dvojice Luděk Smaha a Flexikon. I oni měli 4 trestné body, za to o více než 2 sekundy lepší čas. Jedna chyba potkala také Darinu Hochmanovou, která závodila s 9letou Klisnou Chiquitou LS. Díky velmi rychlému tempu dokončila na 7. příčce. 6 nejvýše postavených dvojici poradilo bez trestných bodů po základním kole i s finálovým kurzem a tak byl nejdůležitějším faktorem dosažený čas. Hned se dvěma svěřenci se do finále probojoval Aleš Opatrný.
S koněm Green Tex zaznamenal mezi bezchybnými jezdci nejdelší čas, takže dojel šestý. Výrazně rychleji absolvoval finále na Valachovi Sangry Boy. S tím rovněž nechyboval a s druhým nejlepším časem inkasoval druhý nejvyšší bodový příděl do žebříčku. Dnešní závodní den by se mohl zapisovat do jezdecké historie v České republice, protože byl rekordní, co se počtu startů týče. Takový den tu ještě v historii nebyl. Jak jste to vnímali vy, jako jestli bylo to hodně dlouhé? Tak určitě dlouhý to nebylo. Když jsme minulý týden byli třeba na závodech v Kroitu, tak tam jsme skákali večer do 9 nebo do 9:30. Myslím si, že to je výhoda těch hal, kde se může rozsvítit, může se závodit. U nás to není trochu zvykem. A že bylo tolik koní, to je jenom dobře. Mně prostě pořád tady v Čechách trošku chybí halové závody, protože my bychom s těma koňma rádi někam vyrazili, jak s mladejma, tak i možná trošku s těma staršíma. Myslím si, že tady hal máme dost, ale škoda, že se nám tady ty závody na 2 měsíce zavřou a začínáme až v únoru, takže vlastně půlku prosince a půlku ledna stojíme. Což je škoda, doufám, že díky tomu, že tady dneska bylo tolik startů, to nastartuje další pořadatele a bude těch závodů víc. Páté místo obsadil Rudolf Doležal. Jeho výsledek solanskou klisnou Electric Lady činil 0 trestných bodů a 38,95 sekundy. O 0,7 méně potřeboval na překonání parkouru Miloslav Příhoda, který osedlal Quipconu. Skončil s ní těsně pod stupni vítězů. I Tereza Veselá si finálový parkour zkusila dvakrát. Na Donie HDH ho absolvovala s nulou a s časem těsně pod hranicí 38 sekund skončila třetí. Ještě lépe si vedla solanským Valachem Hensamem. S tím dojela do cíle také bez zaváhání a navíc v bezkonkurenčně nejlepším čase. Díky vítězství se dostala do vedení průběžného pořadí. V tabulce má 39 bodů. Miloslav Příhoda na druhé příčce má o 5 bodů méně. Třetí místo patří Ondřejovi Pospíšilovi, jehož skóre je 25 bodů. Soutěž, poslední soutěž stupně S z finále, jak hodně vám tento model soutěže vyhovuje? Tak je to příjemný, protože přijedu s koňma jakoby nejenom na jednu soutěž, takže jdou dvě kola, takže pro mě to je vyhovující. Parkour, základní parkour té poslední soutěže, jaký byl? Tak byl trošku technický, tady to všechno poměrně rychle přichází za sebou, ale bylo to příjemně postavené. Dnes musíme vzpomenout také poměrně zajímavou startovní listinu. Aleš Opatrný, Ondřej Pospíšil, Miloslav Příhoda a tak dále. Samá zvučná jména té české halové scény. Jak se vám závodilo? Tak je to výzva. Samozřejmě všichni víme, že to jsou rychlíci, takže člověk musí trošku šlápnout na plyn, ale trošku jsme zariskovali a vyšlo to. Gala večer českého turfu v Národním domě na Vinohradech byl poslední tečkou za minulou dostihovou sezónou a také pozvánkou na tu letošní, která začíná už 7. dubna. Pro Jockey klub České republiky bude obzvlášť významná. Na jaře totiž uplyne 100 let od založení československého Jockey klubu a tím i systematické snahy o pořádání moderních dostihů na českém území. V Majakovského sále byli v sobotu 23. února oceněni šampioni sezóny 2018 i nejlepší koni v jednotlivých věkových a distančních kategorií. Celkem se rozdalo neuvěřitelných 27 trofejí. Tou nejvíce očekávanou byl samozřejmě kůň roku 2018, který se vyhlašoval už po 49. Za třetí místo v britském Champion Stakes ho získal vlach Subway Dancer ze stáje Bonanza. Svěřenec trenéra Zdena Koplíka dostal bezmála 74% hlasů. Pocity jsou super, jelikož jsem ještě koně roku neměl nikdy, kterýho jsem trénoval, a já myslím, že ten kůň si to zaslouží a hlavně celý tým, celá stáj. A je to radost pro nás, pro všechny, a jsme rádi, že to takhle dopadlo. Nejčastěji byl na pódiu prezident Jockey klubu a majitel Jiří Charvát. Jeho koně získali hned 5 šampionských titulů. Vedle nejlepšího dvouletého hřebce Kinga Archieho a sprintera Mistra Wrighta bodovala hlavně překážková část stáje. Vítěz velké pardubické Cigandy Berlé podle očekávání získal titul nejlepšího krosaře. A nejlepším proutěnkářem se spolu s Anakingem stal Aztek, který byl vyhlášen i nejlepším koněm českého chovu. 2 tituly získali svěřenci trenéra Václava Luky mladšího. Wireless je šampionem mílařů a Nagano Gold kraluje vytrvalcům. Pro poháry a šeky si přišli také šampioni jezdců. Na překážkách kralující Sertaš Ferhanov se v zimě přesunul do Francie, ale šampiona rovinových jezdců Davida Lišku bychom měli na českých závodištích vidět nadále. I proto, že se teprve v červnu vyučí. Sen je pro mě Francie, ale
měl bych jakoby, nebo spíš bych zůstal nohama na zemi a postupně, tak zatím mám dohodu i s nějakým trenérem v Polsku, že bych tam měl jezdit na nějaký dosti, tak vidíme, co z toho bude. Jockey Club předal také dvě ceny za dlouholetý přínos dostihovému sportu. Obě měly souvislost s Velkou Pardubickou. Za dlouholetou podporu nejslavnějšího českého dostihu byla oceněna Česká pojišťovna a možná největší aplaus večera sklidila žijící legenda českého turfu Václav Chaloupka. Zjistil jsem, že ten život velmi rychle utekl, takže člověk si promítl, co všechno pro ten dostihový sport dělal. Jako prakticky neznám žádnou profesi, kterou bych nevykonával při tom dostihovém sportu. Takže opravdu mě to dojalo. Asociace svazu chovatelů koní uspořádala ve dnech 23. a 24. února jarní předvýběr mladých řepců k plemenitbě v rámci plemenné knihy Českého teplokrevníka. Chovatelskou akci hostilo Equin Sport Centrum v Olomouci a komisi se při ní předvedlo 13 tříletých řepců. 7 z nich bylo vybráno, přičemž nejvíce se komisařům líbil holandský teplokrevník Lamaze TN. Hnidákovi po otci Grandorado TN udělili prémii. Ocenili jeho enormní skokové schopnosti, sílu odrazu a velmi dobrou mechaniku pohybu. Dalším z vybraných řepců byl oldenburský Shiny Air 2, jehož otcem je Sir Donnerhall 1. Úspěšně prošel před výběrem také v Česku narozený ryzák Ares. Ten nejen svou barvou nezapře otce Arista Z. Dalším z řepců českého chovu, kterého komisaři doporučili dál k plemenitbě, je Artuš z Branského Doubí. Ten je v majetku zemského řepčince v Písku, stejně jako jeho otec Varnes ZH. V Písku je doma také český teplokrevník Chaming Gangster po Go On TS, který rovněž uspěl. I hnědák Volis je příslušníkem plemene Český teplokrevník a je také dalším tříletým řepcem předvybraným v Olomouci. Jeho otcem je Volontér T. 7. úspěšným řepcem je Korcento po fenomenálním bělouším jménem Kornet Obolensky. Představili se i řepci starších ročníků, kteří byli vybráni v sestavě Nuvanda Semily, Flipper Sun, Firestone, Global Champion TN, He's Blue, San Shufro, Charles Blue a plnokrevný Age of Jape. S jezdeckým magazínem EquiTV můžete každý týden soutěžit o nákup za 500 Kč v e-shopu s jezdeckými potřebami. Stačí se zaregistrovat na webu www.jezdeckymagazin.cz k odběru novinek o nových dílech našeho pořadu. Všichni registrovaní uživatelé od nás každý týden obdrží prostřednictvím e-mailu jednoduchou soutěžní otázku. Odpověď na ní se dozvíte také z aktuálního dílu jezdeckého magazínu. Ten, kdo odpoví správně jako 10. v pořadí, obdrží od nás výherní poukázku v hodnotě 500 Kč do obchodu Bukefalov. Jména výherců z předešlých soutěží a další podrobnosti najdete na již zmíněné internetové adrese www.jezdeckymagazin.cz. První březnový víkend bude v jezdeckém světě ve znamení prestižních a atraktivních akcí. Od čtvrtka do soboty probíhá v Dauhá první kolo prestižní parkourové série Global Champions. Na horké katarské půdě samozřejmě nebudou chybět ani Anna Kellnerová a další členové týmu Prague Lions. V sobotu 2. března se pojede třetí kolo zimního jezdeckého poháru České jezdecké federace Spřežení, které tentokrát hostí Hala veterinární a farmaceutické univerzity v Brně. A vůbec poprvé zavítá do Česka polo na sněhu. Mezinárodní turnaj Taxi Snow Polo se koná ve dnech 1. až 3. března na speciálně upravené ploše pardubického závodiště. Stěžejní program je naplánován na sobotu 2. března. Na souhrnné reportáže ze všech těchto akcí se můžete těšit příštím jezdeckém magazínu EquiTV. Brzy na shledanou. Sponzorem pořadu je Czech Equestrian Team, pořadatel gala show světového parkouru. Sponzory jezdeckého magazínu EquiTV jsou jezdecké potřeby Bukefalos, krmiva Energis, kosmetika pro koně Farnam, Geloren výživa kloubů, krmiva Nutrihorse, březnový jezdecký festival v Královicích u Slaného a weby Jezdecká inzerce a Jezdci.cz.